Na 6. místě Karolína Procházková s Michalem Češkou, ale teď už pozor, tohle je velice zajímavá ruská dvojice. Jekaterina Puškašová a Jonathan Guerreiro. Představte si to, v ruském tanečním páru tanečník s takovýmhle jménem, asi byste čekali Kanaďan, Brit, Američan, kde pak? On je Australan. Australan, který nicméně dlouho žije se svojí rodinou v Rusku, takže má i ruské občanství a reprezentuje Rusko. Když jsme mluvili o nadvládě ruských tanečnic, ruských krasobruslařek, tak v tancích na ledě je to ještě výraznější. Do toho finálového 8členného pole postoupilo 6 ruských párů a doplní je ukrajinská dvojice a Američani. Jonathan potvrzuje to, co jsem říkala na začátku o té podpoře sportu, protože vlastně tím, že má ruské občanství, tak oni vlastně nemusí potom pro Soči nic řešit, protože na olympiádě, jak známo, mohou závodit pouze závodníci s občanstvím té země nebo se státní příslušností té země, tedy s pasem vlastně. Tak které země tam nejdou vlastně dělat takové ty přestupy, že sice jsem občanem Čech a budu závodit za někoho jiného, tak to na olympiádě nelze. A tenhle ten pár si myslím, že rozhodně je jeden z těch, kterých se o účast v Soči bude ucházet, protože oni také, stejně jako Francouzi, předvedli moc hezký technický výkon. Já se přiznám, že trošku víc podle mého gusta byl ten francouzský, ale to je přesně v té rovině potom už toho osobního a subjektivního hodnocení, že prostě v té druhé známce, v interpretaci nebo v tom předvedení už můžete trošičku v tomhletom být variabilní nebo ten rozhodčí, ale technicky jsou oba dva ty páry naprosto pro mě, aspoň z mého pohledu, srovnatelné. Perfektní technika, jízda v hranách, jsou blízko sebe, jsou nakloněni krásně do oblouku, točí piruetu v přesně vyhraněných polohách. Ten technický sbor nemusí řešit, jestli je to vzpřímená nebo snad nějaká mezipoloha, nebo jestli vůbec jsou až ve dřepu. Tady je to prostě naprosto evidentní, že oba dva mají nohu ohnutou, takže prostě není rovnoběžně stehno s ledem, ale daleko sedí níž vlastně ve dřepu, takže to jsou takové ty finesy, které svědčí o tom, že ta technika je tam na vysoké úrovni a oni mohou směle, řekněme, za rok, za 2 do té seniorské kategorie na mistrovství světa bez problémů promluvit, pokud budou zdraví a všechno dobře dopadne. Nestane se něco nepředvídaného. Tak tedy Puškašová s Guerreirem v Ostravě vyhráli v průběžném pořadí Grand Prix.